Nevím. Já jsem nebyla. S tím malinkým jděte úplně ven, jo? Toho malinkého tam neberte vůbec. Já jenom vytočit chviličku. Prosím vás, která z nich se tady prý nalopala? Không có ngồi đấy, không người tí đâu. Která se tady z nich topila? Ty. Tady se tady topila nějaká malinká holčička vaše. To nevím, já jsem tady nebyla. Tak Když máte takhle malinký děti, musíte si je fakt hlídat. no tak jsme tady, ne? No, prej jste u toho byli a teď mi to říkala jiná paní, že prej se zakuckala a vytahovali jste ji. Tak jaká to byla? To nevím. No, já jako, když jsou takhle malí, tamhle máte dětský bazének. Tohle to je pro větší děti. Jděte raději dolů, protože já nadál